Neříká se, ta paní má pěkné zelené tričko. Neříká se, už se neříká, když ta paní bude mít modré tričko, bude to taky pěkné. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, když to modré tričko bude mokré, bude to nejpěknější. Neříká se, kocour mi leze z boudy. Neříká se, už se neříká, chtěl jsem jenom říct, že jí to tričko sluší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, rád se podívám i na jiná trička té paní. Neříká se, to nebude tričkem. Neříká se, už se neříká, to tričko stojí 149, ale kdyby vás paní potkalo 98 lidí v lese, tak má 100 zlomenej nos oborovici. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, kdyby jen tričko. Neříká se, pěkná fotka. Neříká se, už se neříká, ty vole, čumím. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat krev a mlíko. Neříká se, ta paní má pěknýho více. Neříká se, už se neříká, zelená prostě holkám sluší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat další krásná myslivkyně. Neříká se, no ty vole. Neříká se, už se neříká, ahoj, krásná si a moc ti to sluší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, tohle by žaluda z listí vykutálelo. Neříká se, hezký prsa. Neříká se, už se neříká, málem jsem převrátil monitor. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, dobrý den, kozy ven. Neříká se, uf, to budou těžký sny. Neříká se, už se neříká, moc sluší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, si moc hezká. Neříká se, mě zaujaly tmavé oči a plné rty. Neříká se, už se neříká a mě za zhavraní lásky. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, tak koukám, tady probíhá říje naplno. Neříká se, boha už. Neříká se, už se neříká, mažeš si kozy jezevčím sádlem. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, já teda nelovím, ale tohle je dobrá lovná zvěř s havraními vlásky. Neříká se, příroda mocná to čarodějka. Neříká se, už se neříká, provokatérko. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, utřel jsem slinu. Neříká se, ve zvěřině dobrá. Neříká se, už se neříká, sluší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, chtěl bych být vámi uloven. Neříká se, chtěl bych být vámi střelen do zadele. Neříká se, už se neříká, ženská mých snů. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, šíje přímá, postava pevná, dle pohledu připravená na chov mladých. Neříká se, no tak to je luxus, fotko. Neříká se, už se neříká, vezmu tě na srnce. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, a ona tě vezme za srnce. Neříká se, můžu lézt na žebřík až jako druhej. Neříká se, už se neříká, já neutřel jen slinu, bylo to horší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, mít takovou kočku tak doma. Neříká se, taky bych věděl, co s ní dělat. Neříká se, už se neříká, nejdřív šoulačka a pak šukačka. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, nejdřív šukačka a pak druhá. Neříká se, já bych tu patronu rozprcal na posedu. Neříká se, už se neříká, trochu slušnosti, je to dáma, no ne. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, moc vám to sluší. Neříká se, kdyby nebylo závisti, stačí taková jedna pro celý spolek. Neříká se, už se neříká, krásná jako vždy. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, to jsou zbraně. Neříká se, silné ráže. Neříká se, nesmí se říkat, jedny kozy a co to udělá. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, ty jsi mě zase rozsekala, kozičko. Neříká se, sluší, sluší, sluší. Neříká se, už se neříká, žena krásná jako příroda sama. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, lovíte pouhým pohledem, vy nepotřebujete zbraně. Neříká se, pěkné čtyřky. Neříká se, už se neříká, hned jeden hezčí.
Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat vysoce chovná. Neříká se ráže tak akorát do rukou. Neříká se, už se neříká, ach matko přírodo, co mi to děláš. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, wow, krásná. Neříká se, ta paní má pěkné zelené tričko. Neříká se, už se neříká, když ta paní bude mít modré tričko, bude to taky pěkné. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, když to modré tričko bude mokré, bude to nejpěknější. Neříká se, kocour mi leze z boudy. Neříká se, už se neříká, chtěl jsem jenom říct, že jí to tričko sluší. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, rád se podívám i na jiná trička té paní. Neříká se, to nebude tričkem. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat, kdyby jen tričko. Neříká se pěkná fotka. Neříká se, už se neříká, ty vole, čumím. Neříká se, už se neříká, nesmí se říkat krev a mlíko. Neříká se, ta paní má pěknýho více. Neříká se, už se neříká, zelená prostě holkám sluší.